A ještě bychom si měli říct tomu plemeni Cane Corso, já to doteďka neslyšel. No, tak krátkou přednášku Cane Corso můžu. Krátkou, jo. Tak. Můžete dokonce dvounásobnou rychlostí. Dobře, tak Cane Corso je... Abyste neudělal takový v roce 1928. Ne, začneme ještě dřív, už ve starým Římě. Takže už ve starém Římě byly psy podobné Cane Corso, ty jsou dneska dochované vykopávky. A to plemeno... To si říkají hlavně v klubu Cane Corso tohle všechno, ne? No ne, to je vědecky dokumentováno, jo. Opravdu. A to jsou věci, co mají Cane Corso, co to dokazujou, ne? Ne. Je to tak. To ne. A tak on to byl, on je to velký pes, jo? Je. A v tom Římě skutečně sloužil jako bojový psi. Nebylo to přesně Cane Corso, byl to typ molos podobný Cane Corso. Mm-hmm. Přes celý středověk to plemeno hlídalo usedlosti, majetek, mítelů. A potom je zajímavé, že to plemeno téměř vyhynulo potom ve 20. století. V úsilím několika lidí v Itálii se podařilo to plemeno vlastně zachránit. A vlastně oficiálně se Cane Corso uznalo jako plemeno až v roce 2007. Mezinárodní kynologická federace FCI až v roce 2007 uznala toto plemeno jako za plemeno, které je plemenem uznaným FCI. Jo. Jo. Počkejte, a teďko, když už jsme u toho, s dovolením, že od toho trošku odbočím. Vy teda, na tohle jste specialista, nebo na tuhle tu rasu, to je plemeno, to vás zaujalo. Do toho jste vlastně biolog původní. Genetik. A pořád genetik. A molekulární genetik hlavně. No a proč děláte ty byty teda? Dobrá otázka. No. Tak pokud mám mít zoologickou zahradu, mám ji ufinancovat, pokud mám mít chovatelskou stanici, která nefunguje tak, že je výdělečná, ale ta je trvale dotovaná, protože vydělávat na zvířatech, to nikdy nemají potom dobré podmínky, no tak tomu jsou nutné ty byty. Jo. Jo. Takže to je svým způsobem důležitý obor podnikání kvůli tomu, aby se dali financovat ještě jiný projekty. Velmi správně. No, ono to není asi jednoduchý, ale stavět byty v Praze ne. A kor teďko, co máte ty nový stavební řízení? Není. Hlavně stavět není až tak velký problém, ale problém je povolit. Povolit, jo. Ty jako stavební administrativní procedury. Stavební zákon v České republice odpovídá zemím rovníkové Afriky. Jo. A ty snahy, jo, to ani nepřeháním ani trochu. A to povolení průměrně velkého projektu trvá kolem 5 let, což je srovnatelné skutečně se zeměmi rovníkové Afriky. Hmm. A z ty snahy, které se v tom vyskytly teďka, tak jsem doufal, že se to podaří, ale bohužel se zase nepodařilo. Nepodařilo, no. Ta digitalizace u nového stavebního zákona to skončilo špatně a jako bude to mít dopad. Ani si to možná úplně všichni uvědomují, úplně na všechny, že to se samozřejmě musí promítnout v cenách bytu. Pokud se byt povoluje 5 let místo toho, aby se povolal rok, jako třeba v Německu, tak všech to samozřejmě vede k zdražení bytů o 10%. Hmm. No tak i tím, že stoupnou ty ceny, stoupnou ty, ta stavba. Přesně tak, ale hlavně to spočívá to v tom, že developer musí mít pozemek a ten pozemek má koupený a ten musí držet, takže přesovat se na peněz v tom pozemku. Jo. To je to hlavní, proč ty byty držel. No. Máte tam nějaký byty s protekční cenou? Já myslím, že určitě něco najde. Jo. Ale pozor, on nechce vlastnit přece. Vlastnit jo, ale ne bydlet. On je ještě mladý, on tomu nerozumí. Tak. Ale a kde všude stavíte? Praze všude? V Praze tak je málo městských částí, kde bychom nestavěli. Současně nestavíme jako ve všech, ale jen málo těch, kde bychom nestavěli. Poslední 32. A jak to děláte časově? Stavět mít stavební firmu, to je zápřah, že jo? K tomu? Developerskou. Spíš. No, developerskou. Hmm. Tomu tu biologii. Hmm. Výzkumný programy. Výzkumný programy. Z akademii věd. Jsem utahaný, jenom když si to představím. Já jsem zetkou. Já musím říct, že já občas taky. Takže. Zoologickou v Táboře. Ano. Kolik tam máte zvířat? Kolem 400. Kolem 400? A máme tam kolem 80 druhů. A z těch 80 je víc než polovina těch ohrožených, protože zoologická v Táboře se právě soustředí na chov těch ohrožených druhů, kde hrozí vyhynutí. No a pak máte ještě co?
No tak tu chovatelskou stanici, ale musím říct, že tam to je největší doména manželky, já tam dělám koncepce, křížení, ale ten vlastní, ta chovatelská stanice má 13 psů. 13 psů? No, takže ty samozřejmě musí cvičit, musí se připravovat na výstavy, samozřejmě musí mít welfare, tak aby se proběhly, ty sice mají velmi luxusní bytování v chatičkách, ale... Prosím vás. Ale to by to těm a možná v létě bych přespal, ne? Už to několik lidí zkoušelo. Zkoušelo. A jde to? Jde to, já si myslím, že jo. Teda pokud nedostanu nějakou psí cenu, jako. No, ale ne, tak s organizací času, jak to děláte? No, tak vyžaduje to pracovitost. To o tom nepochybuji. Práci 10 až 12 hodin denně. Hmm. Ale já práci neberu jako práci, já to, co dělám, ať už je to... Tak mě to skutečně baví. Skutečně, no ale že to je tak jako rozprostřený v těch zájmech zvířat a stavění. Některý lidi pak jsou tak tím zahlcený, že už na nic jiného nemůžou myslet. To není váš problém. Ne. A nebo víte, kolik párů si přeje mít geniálního hudebníka, geniálního moderátora? Jako třeba jste no, tak to já o tom jednám v rámci spermabanky. Tak. Tam půjdou ceny nahoru, ne? Teď nejde o legraci, teď je to je skutečnost, ano, ty spermabanky existují a mnoho žen se nechá oplodnit právě spermatem lidí zcela výjimečných, ale tam není záruka. To je nějaký premium program tam jako, jo. No, ale ten systém skutečně existuje. No ne, to tomu věřím, no tak VIP oddělení a... No a problém je v tom, že ale tam není záruka, že vznikne geniální. Není. Je tam velmi vyšší pravděpodobnost, než by byla, ale záruka ne. Záruka není, jo? Záruka není. Tady vyndáme potom z tohle. Ale záruka je v tom, kdybychom udělali klonování, tak tam ta záruka by byla. Kdyby to bylo klonování. Hmm. Aha. No, tak to bude zajímavá alternativa jednou, ne? Já myslím, že jo. A je otázka akorát doby kdy. Jo, myslíte si to? Myslím, no. Tam hlavně problém byl u klonování lidí, že tam u primátů a pravděpodobně u lidí, že ty žádné publikace ve vědeckých análech neexistují doteďka u lidí, protože na druhou stranu nedomnívám se, že by to se neskoušelo v totalitních režimech. Ale teprve v letošním roce vlastně se podařilo překonat to, co bylo největší problém u klonování primátů. Podařilo se to překonat Číňanům. Takže dneska sklonování lidí je taková teoretická otázka, ale doteďka to ani nebylo technicky možné, protože tam jsou problémy, které nejsou třeba u psů, potom v tom, aby došlo k nidaci vajíčka. No a to v letošním roce publikovali čínští vědci, že překonali, našli systém, jakým způsobem toto dokážou. Takže tohle až otevírá skutečně cestu ke klonování lidí. Předtím to byly jen takové hypotézy, že by to určitě šlo, ale to technické vyřešení tohoto problému, který byl takový ten Korejec, jeden, co podváděl, víte, který, jak dělal ty podvody, pak se zjistilo, že bere ty vajíčka z těch zaměstnankyň. Tak to fakt nevím. No, ten dělal jako... No taky dělal, že klonuje, anebo tak se tvářil, ale pak se to velmi rychle zjistilo, že to byl podvod. No, ale na druhou stranu, tak u Číňanů mě to netěší, protože představa, že začnou Číňani klonovat sami sebe, tak to jako není to pravý, co bych jako potřeboval. Když je jich přes miliardu, že by udělali druhou miliardu během příštího měsíce, ale... Češi by to potřebovali trošku, že jo? Čechů ubejvá. Nebo velká část evropských národů se populačně snižuje, takže v Evropě by se to docela hodilo, a zrovna Čína bych, oni sice mají teď taky krizi, že jo. Mají. Měli tu politiku jednoho dítěte, tak na to doplácej, ale že by jako bylo potřeba namnožit Číňany, mně nepřijde. No a vy když teďko máte to naklonovaný štěně teda, tak vyžaduje to nějakou jinou péči než originál pes? Tak ten původní. Musím říct, že ta péče je jen o něco větší, protože z začátku byl v podstatě sterilních podmínkách i po naklonování, takže je tam o něco větší péče, ale protože štěňata u mě mají standardně velmi vysokou péči, tak se nelíší úplně. Já bych chtěl být vaším štěňatem docela. Bydlel někde v Ekospolu a měl bych se dobře. Prosím vás, a vy když jste dostal to malý štěně, to jste dostal v té Americe? Já jsem si musel přivést ty Ameriky. No, ale v Americe jako došlo k tomu klonování, tam vám řekli tady ještě ňátko. Samozřejmě museli stát genetický testy, který prokázali, že je absolutně shodný s původním. Jo.
No a potom znamenalo z Ameriky získat, dostat do České republiky. To ale taky není snadný. To není snadný. Co? To jsou taky povolovačky, co? To jsou povolovačky. A že jste to neskusil na černo? To zase, když je takhle drahý to pes, se obávám, že by na černo neprošlo. Neprošlo. No a co to, tak když vezete malý zvíře takhle, tak to je problém veterinární? Ne, je to problém. Primárně je to problém leteckých společností. Tam takhle velký zvíře nepustí žádná letecká společnost na palubu, pokud to není vodící pes. Tak jste musel dělat, že vodící. Což je obtížné. Těsně před letištěm hůl a demel. Což je obtížný ve věku 2 měsíců. No takhle, když je jaký malý. Tomu by jen málo kdo uvěřil. Jo, to je vodící štěně, to je taková novinka, zkouší. Tak. On bude vodit dětičky potom. Tak. No. Takže ta vlastní organizace toho transportu není úplně jedno. A jak se to teda vyřeší? Jste to objednal u někoho? Vyřešilo se to tak, že se, aby to bylo i cenově akceptovatelný vůbec, tak se muselo najít malý letadlo soukromí, který zrovna bylo z Evropské unie a ve Spojených státech letělo na servis pravidelný. Takže tam se nějakým způsobem rozdělili náklady na to, že to nebyla. Aha. A přivezli ho tím malým letadlem. Tady jste si ho převzal a od té doby ho máte v péči. Ještě musel být v karanténě, protože standardně při přivezení do České republiky z jakékoliv země, tak by měly být očkováni proti vzteklině, takže ještě tam musela být výjimka státní veterinární správy v tom, aby nemusel být očkovaný proti vzteklině a byl až tady. Očkovat se dá až ve 3 měsících. Aha. No a to byl důvod, proč i mohl vlastně vystupovat až po skončení karantény. Aha. Prosím vás, to je komplikací. No a takhle, jako kdybych si ho koupil už hotovýho v Česku, jako hlídacího psa třeba, budu spokojený. Tak je. Aby mě nevykousal barák jako vám tam. Jste natočili dobře, teda no. Musím říct. Ale řekněme, že to není u mě, ale no. Udělali jste to výborně. No, tak. Ale tak můžu se na něj spolehnout jako na hlídače? Jako pokud bude mít dobrou výchovu, tak určitě. No, dobrou výchovu, tak co s ním mám dělat? Jako mám vysvětlovat u každého cizince, že je to cizinec? Tak, musí být socializovaný, musí být tak, že když k vám přijde návštěva, tak jí sice na ní bude štěkat, ale nezakousne jí. No. Jinak ta výchova psa je fakt náročný proces. Je to, kdybyste chtěl se s tím seznámit, trochu je popsáno v té knížce. Jo, já měl psa 13 let a nás vyhodili ze cvičáku. A proč vás vyhodili? My jsme trénovali odložení. No. Odložení, zůstání a odchod. Oni tam měli, ovčáje měl boxéra. No. No a on usnul. A oni mě řekli, že buď on nebo já jsme vadný. A já jsem jim řekl, že kreténi jsou oni, že on ví, že přijdu. No a byl grogy, tak se vychrápal, ale věděl, když řeknu zůstan, že se vrátím. A oni, že primár, byl jako roztěkanej, kam jdu. Já jsem říkal, on ví, že přijdu. Máme naprostou důvěru, no. Ale tak nás vyhodili jako nepovedenou dvojici. A pak třeba jsem s ním měl takový nehody trošku. Jaký? No takový jako delikátní. Tak. Že jsme třeba šli v parku a to dělal až starší. A potkali jsme takovou dámu, on si k ní čuchnul a vymočil se na ní. To je zajímavý, no. To na sukni. To někdy přidělaj. No. Jo, a já jsem hned schoval vodítko a dělal jsem, že jdu okolo. Dělal jsem strašně. Ne, co to je? Tak ty psi někdy mají tendenci značkovat. A on to dlouho nedělal, pak tohle začalo a dělal to. Všiml jsem si, že ta paní měla béžovou sukni. Jo. Tak jestli mu někoho připomínala nebo co. A pak to udělal ještě jednou. To je zajímavé. No a já mu dával na zadek přední, protože jsem se styděl a ona říkala, proč ho tlučete? A ona si nevšimla, že je od něj pochcana. Říkala, co toho psa řežete? A dělal, hrozný. No, takže ono je to těžký vychovávat psa, ale tak vy to umíte dobře s paní, ne? Tak hlavně paní. Jo. A vy teda prodáváte takhle vychovaný psa už? Takhle, my prodáváme někdy štěňata, ale já tak z 15 zájemců dám štěně jednomu. Jak to? No, protože toho zájemce si hodně pečlivě prověřují a 14 neprojde konkurzem. A co děláte s těma 14 štěňatama?
To já zase mám takový zájem o štěňata, že je udám vždycky, protože tam na jeden vrch, pokud náhodou máme, tak to je kolem 100 zájemců. Na jeden vrch, jo. A kolik mají tak v průměru štěňat? No, to je rozdílný. Od jednoho do 10. No tak to, když porodí jedno, to bych jí poděkoval teda. Tady krmíme, hele, a tohle, to je jedno, no. To je strašný, ne? No tak se dělá dát něco do žrádla, měla 10, ne? Oves, nebo... No, tak jednoduchý není. Není? By se muselo, no, mohli bychom jít do toho, tam by se musela vyvolávat superovulace, kdybychom chtěli toto zajistit, ale to je zase zásah, který aspoň já nedělám. No, tak... Jde to zajistit, pokud by se jevala superovulace, aby bylo větší množství vajíček, ale zase má to řadu negativních faktorů. Kdybyste udělal, máme taky bílýho lva? A víte, jak vypadá? Viděl jste někdy bílýho lva? No, občas doma, no. Se podívám do zrcadla. Ne, tak ale to určitě, tak ono to... je taky blízko, tak tam člověk jezdí každou chvíli, tak to se tam někdy podívám. Jak je tam otevřeno? Tak teď máme soboty, neděle, ale pro VIP návštěvy otevřeme. No já tam nepůjdu jako VIP, já nejdřív půjdu, ještě se zeptám lidí, jak jsou tam spokojení a tak. Tak v sobotu v neděli. V sobotu v neděli, jo. To se budu těšit.